Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Jdeme na posledního Jdeme na posledního potvoráka, který nám chybí, a což jest Lilith, ale dáme si Heart. Heart je lepší. Heart je super. Tak. Basement. Tohle se mi nechce. Materbína. Ta boxa je dobrá. Dobrý. Tohle ale nechci. To mi blbí, že no je fakt jenom tohodle blbečka, který hraje za nás v podstatě. Zaplať pán Bůh, že jsem si nevzal tohle, z toho ten cursed eye debilní. Protože to by bylo mnohem horší. Ne. Dobrý. Tak. Tohle je moc krásný, škoda, že mě jenom vždycky takhle tyjo nalákají na něco pěknýho a pak je z toho prd. Je to hrozně divný, jak hraju za někoho jinýho, než chodím. No. Co, prosím, tower, ne. Tohle je moc hezký. No. Proč chodí takhle div... OK. Tohle bylo mnohem lepší, než jsem čekal, ale jakože vážně mnohem lepší. Nechci curse. Aj. Nechci. Buchnem. Ty vole. Blbost. Tohle to je hodně pěkný. To je dobrý. Co to vezmu? Ještě jsme to neměli. A Ace of Clubs. Bych to chtěl vyhodit na zem. No, nevím jak. Teďkonc, kdybych to použil tady, tak se všechno změní na bombičky. Počkat, ještě zkusíme. Zajímá mě jedna věc, jestli... Ne, na itemy to nefunguje. Nevadí. Aspoň jsme to vyzkoušeli, stejně se mi ten item moc nelíbil. Ne. Já myslím, že stejně asi už můžeme jít jako dál, jo, ale... Musím se s ním taky trošku No, tak to jsem mohl jít klidně dál. Musím se s ním trochu naučit, protože už... Vůbec nevím, co s ním mám kutit. A jak. Protože fakt... To jsou ty jednodušší bossové, no. Ten dog food Ten dog food není moc dobrý. Nemůžeme se dostat do challengeovek. No, říkám. Potřeboval něco, aby mi to vzalo červený srdce. Takže by bylo dobrý, že se tady měli třeba krevní banku. Nebo něco v tom smyslu. Nebo IV bag třeba. Jak je bylo super. Ale asi bohužel. Vás bych mohl využít. Nebo taky ne. Myslel jsem, že by mi to vyšlo. Ale bohužel. Aspoň že něco. Jo, tohle ten co dělá? Z něj pitlik vlastně. Jo, a ještě střílí tyhle ty divný tuberácký koule. Čtyři hopance. Tak. Šup. Portál. Ten portál je úplně blbý, já ho nechci. Dobrý, děkuju. Aspoň, že mě vyslechli. Ty svině.
On předstřelil normálně regulérně. Ty nechceš jít do hajzlu. No, proto. Tady běhá tyho zleva doprava, ono opak. Naštěstí gishejk je úplně v pohodě, střílí jenom na křivo. Ale já se do něj zase nemůžu trefit. Do obchodu zatím nejdu. K bossovi zatím asi taky úplně ne. Och, to ještě jde. Ha, super. Tak to není nic. Zlatá místnost, pavouci, ano, moc super ty vole, ano, chcípněte, debilové, ne, ne. Ach jo. Skvělý, ty vole, jak, oni se posunuli? Já se přiznám, že furt, ačkoliv to hraju fakt dost dlouho, tak vůbec, ale vůbec nevím, jak se chovají ty pavouci. Občas prostě vyběhnu jak hovada, občas nic, občas klídek. On mě dohnal. To se mně vůbec nelíbilo třeba. Tak, co máme zde? Jej. Máme mouchu. Proč by ne? I moucha se nám aspoň přičte. Je to dobrý. Nejlepší by byl baterkojídní familiér. Ten by byl skvělej. Ale bohužel zatím ho nedostanem. Little Horn. Co budu zabíjet to si těma mouchama, tyjo, jak na to koukám. Pokud teda nebudeš debil a nebudeš furt chodit jinam. Dobrý. Byl se sám. Wrench, jo. Jak si můžu vzít tohle? Já to nechci. Máme Box of Friends, což je mnohem lepší item pro Lilith. Takže... Bohužel, nabijeme se. Ne, čumím na jinou potvoru. Budu zabíjet fakt tou mouchou. To je možná jednodušší, když si na to zvyknu. Tak tuhle mouchu radši odkráglujeme normálně. Ty vole. Nope. Ne, já prostě furt střílím za toho malýho páprdu a furt si myslím, že s ním můžu dostávat rán, nebo že Lilith může dostávat rán. Ty vole. Tak tohle mě nejde teda vůbec. Je to velký nezvyk. Aspoň. Plný srdce je sice krásný, ale nevím, jak moc nám dokáže pomoct. Puh. Chocolate milk. Vážně? Chci si jistý chocolate milkem? Je to zajímavý, jo, ale nevím, jak nám to pomůže. Bude to dávat damage 0-0 prd. Ale zase jako na bobky je to rychlý, no. Bude sranda, aspoň si zaklikám pořádně. Soustředím se víc na klikání, než na zabíjení. Ty vole. To nejde. Tohle nejde.
Co je tohle? Tak vydržej to chrát. Ty vole. Nevyplatí se to úplně. No, já si osobně myslím, že toto můžeme v klidu asi restartnout. Protože vím, že tady za chvíli chcípnu a budeme to stejně hrát znovu. Takže jdeme na to. A počkáme se na zlatou. Když už teda cheatuju, tak a cheatuju pořádně. Ne. Ho? Mr. Resetter, to předtím nebylo. Tak, není, já jsem vám chtěl ukázat, jak se dělají achievy. Jo, takže super, no. No a tohle mám vyměnit jako jak. No, každopádně jsme ještě ekoly neměli. Což je vlastně správně, ale jinak to... Hele, pěkný. Smol. Tak jsme u bose. U černýho Littlehorna, který bude zjevně plivat tyhle ty hovadiny furt. No jo, je to tak. Ty vado. Dobrý. A speed. Jako, OK, není špatný, ale... Nevím, no. Raději bych do toho viděl třeba 16 000 familiérů nebo něco takového. Ale jsem nenáročný, ty a blbej. Nenáročný a blbej, ale. Ne, nestihl jsem to. To je moc pěkný, tak se zraníme. Stálo to za to, ne! Já vždycky vymyslím nějakou hovadinu. Ty vole. Aspoň, ooo! Fragmented card, teď jsou tady momentálně dvě tajný. Na tomhle patře. To bych rád věděl kde, ale je mi to stejně asi jedno, protože fakt nemám bomby. Tahle moucha je dost otravná. Už jenom protože lítá ty vado na čutrama. Tady nic, tam nic, ne ne ne. I kdyby tam byl šutr, tak mi to asi jedno. Někdo kam jste se rozběhli, holky? Tak bouchněte, ať se zabijete, no. Hip hip. Kurá. Nebudem mít teď ty krásnou soulovou holčinu. Už ne. Tak a ty, ještě ty bys mohl bouchnout. Bych tě nemusel zbytečně zabíjet. Ale asi mi to nevyjde už. Nic. Super. Mhm. Takže nám nezbývá nic jiného, než jít prostě dál. Bohužel. Littlehorna jsme zesmahali. A teďkonc tady máme dvě tajný. Pokud budeme mít bombičky, tak to můžeme zkusit, jinak úplně ne. Pin. Je škoda, že se netrefil, ty. Zase ne. No tak. Dobrý. No skvělý. Oni jsou docela zajímavý tím, jak se zabíjí. Dobrý.
Tak nic extra, no, bohužel. Pytlík! Ha! Super. Určitě to nevyužijem na zlatou truhlu, ačkoliv by to mohlo být zajímavý. Ale jo, budu za blba. A jsem. Prachy tady jsou. Jej. Ty vole, hodně peněz tady je. Tak. Se, musím říct, strašně soustředím na to, abych vůbec se nějak trefoval. Klíč, super. Hezky. Tak co, hele, klíč, bezva. Máme dva klíče, máme dost peněz. No, Book of Secrets. Ještě jsme ji neměli, každopádně. Můžeme použít a víme aspoň, kde co je. Takže proč by ne, ale výhra to teda úplná taky není. Tak jo, no tohle je moc hezký. Uprděná místnost, tyjo. Super, jdeme prdět. Dobře, to nás baví. A je obzvlášť teda. Nic, hele, hej. Ach jo. Já jsem tak myslel, že to bude tudy. A ono nic. Musím jako celý obejít. Aspoň jsem z nich udělal bobána. Hlavní je, že ten blbec nahoře nemohl bouchnout, že jo, abych ušetřil bombičku. To on ne, to on ne. Ale aspoň, že tak. Aspoň, že tam vůbec něco bylo. Ježiš. Počkat. Myslím, že... Jdem posunout do ajzlu. Myslím, že by to nemuselo bouchnout. Tak, máme tajnou? Ooo, moc pěkné. Moc na nic. Pro jistotu to bouchnem. Známe se. Ne. Kukuřičky. Dobrý, klíč. Super. Tak máme tady dáreček. Item. Habit. Ano, děkuji. To je třeba jedna skvělá věc. Habit zrovna z Box of Friends je skvělá. To je dobrý. Takže za dvě srdce si můžeme vysamonit dalšího kamaráda. Proč by ne? Protože habit za každý zranění tak nám doplňuje item. A tohle teda moc tak pěkný, jaký už není. Všude ty kukuřice, ty vole. No, dementi prostě. Vem ho. Dobrý. Hele, speed, shot, speed, family. Super. To je super.
protože pokud se nepletu, tak se nám budou zdvojnásobovat i Ghost Baby tě, takže no. Přemýšlím, jestli mám zkusit tady i tu druhou tajnou, protože mě zajímá spíš, jestli to funguje, než jako jestli to tam doopravdy bude. Tak, třeba, aha, to vezmu radši spodem. No, už mám málo bomb, už na to asi kašlu. Zkusili jsme to, ještě může být, jo, ještě tam něco zkusíme. Fakt, že jo? Hele. Takže děkuju. Va. A cool. Dobrý. To je hodně zajímavý. To se mně i líbí. Přemýšlím, jestli tam něco nastrkat, i když počkáme ještě až příští tu. Až příští obchod, když se nám tam nebude nic líbit, tak to tam nasmahám. Jinak asi jako to nemá moc význam pro mě. Jako má to význam. Samozřejmě, co je tady ještě. To se nám dařilo, jo, ještě mít. Dvakrát za sebou po 33%. Tam se mě nechce. Curse of the Maze, skvělý. Ty vole. Furt hraju za toho blbečka malýho. Furt. Myslím, že mě nesmí trefit do něj. Fade Polaroid. Nechcem. Ty vole. Tohle už bude asi trošku složitější. Doufat, že ne tolik. To bylo celkem nutný. No. Tohle už bude větší problém. Tak já ho chci zabít ale tady, aby nám zahodil pilulku. Tak nám nehodil nic pro jistotu, skvělý. Doprd. A tohle mám jako udělat jak? Možná jakože takhle, ale... Fakt dost náhoda, že mě zatím nikdo netrefil, jako. Upozorňuju, největší náhoda v historii snad. Jako nikdo mě nevykydlil, nikdo mi nedal ránu a to jich tady bylo teda. Dobrý. Tak tomuhle jsem nevěřil. Já myslel, že jsem mrtvej. Vám říkám na rovinu. Kam jedeš? Blbec! Jako děkuju, že mi strkáš prachy, ale... Tak. Dobrý. Tohle chci. Uhnul jsem! Se smeltrem by mě zajímalo, jestli by to fungovalo. Do prd! Teď jsem zase jako kde, prosím. Ten portál by mohl už hebnout, ty vole. Já chci vždycky hrozně moc zabít ten portál, až je to špatně. Ty vole, můžete ho už doprčit zabít, ty vole, to je hrozný. Šup. No. No, tak to je moc hezký, jdi do hajzlu. Fuj. My jsme byli vlastně jinde! Aaaaaaah!
Jako musím říct, že ty těžší místnosti mi jdou asi líp, než ty jednodušší. Protože tohle si nemyslím, že bylo úplně easy. Výborně! Výborně, děkuju! Další familiér! A teď se vrátím. Půjdeme do obchodu. Baterka! Jo! Baterku! Děkuju! Pořádně mě zbaterkuj! To je super. Se bojím kamkoliv jít. A já tam jdu, já jdu k bossovi. To je docela hajzl, jako se hned vydal takhle na mě. Je silná s tím itemem, jinak je to úplně špatný. Health up, jo. Teď se hodí. Jdeme k ďábelíkovi. Dimensional baby! Ano! Protože pokud tady budeme také střílet, tak to bude asi docela dobrý. To už jde. To už jako jde, to se mně líbí moc. A ještě musím do té challengeovky a odbouchnout ty dvě truhly. Ačkoliv tam může být teda pěkný prd, jo, ale... Aspoň něco. Ten baterkojt je skvělej, jak mi to dobíjí. Ten je super úplně. Bob's Brain. To se mně úplně nechce, jo. Ale počítá se jako familiér. Takže můžu mít pak dva, tři. Což je jako zajímavý, jo. Ale je to o smrt. Jakože hodně. Tak zkusím ho nevzít. Protože... Ale já nevím, jestli jsme ho měli. Já nevím, jestli jsme měli Bob's Brain. Já se obojím, já nevím. Asi, já nevím. Budu o něm ještě přemýšlet. Hermit, dobrý, obchod, ten se hodí vždycky, hajzle. Dobře. A skvělý. Když to srdce ztratím, teď je to v pohodě. Ty vole. Co jsi tam nějak zamrz? Klíč. Dobrý. Dobrý, dobrý. Tak. Dvě bombičky. Tady ne, takže může být ještě tady. Super. OK. Missing page. Wow. Dobrý. Co umíš? Telepidlulku. Telepidlulku nechci. Telepidlulku ne. Tak, co bylo v tom obchodě vlastně zajímavého? Už ani nevím. Už ani nevím, necháme si prachy. Budu škrt. Ty... Potvaro, vždycky mi to hodí jinam, ty jo. Ten Curse of the Maze. Curse of the Unknown. Udělal bych to následujícím způsobem. Musíme to zabít asi teda. Proč by ne? No to zase tak strašný nebude snad.
Nemáme bombu, ale nevadí. Zvládli jsme to. Použijeme Hermita. Máme Greeda. ...50% sliving, huge gementing a tebe využijem. Aspoň to není ten srdíčkový. No, my o srdíčkách, viď, ty, hajzle jeden. Oh. Dobře no, tak budeme prdět, když se nás někdo dotkne. One makes you small, to je super. Vypadám jak jejich familiar. Nebo jako, že jsem stejně veliký, takže aspoň nebudu mít tak blbej pocit z toho, že... Hele, bomba. Tak nebudu mít tak blbej pocit, že jsem veliký a nemůžu s tím nic udělat. Teďkon už jsem prťavej a zvládli jsme to všecko. Navíc. No, ty vole! No tak to je hodně hustý ovšem. Máme už hodně, hodně familiérů. To jsem nečekal. Jako, musím říct, že kam jdem, tam je familiar v podstatě, jakoby, jo. Což je super. Klíč na správné straně. Ježiš. Zase klíč. Já už nechci klíče, já chci bombu. Prosím. To můžeme použít. Bookworm je ze mě. Přiznám se, že moc nevím, co to znamená. Bookworm, knihomol. OK, jako to chápu, ale... Nevím, co to má za efekt na mě. A tak snad nic špatného to nebude. 48 hours of energy. Já chci bombu. Dobrý, ale ničíme to už úplně v pohodě, statečně. Lepší než předtím teda. Předtím se nám teda vážně nedařilo. A ta školka je úplně masakristická jako. A teď teprv. Bomba. I'm excited, nevím co to je. Ale vím, že je strašně na to úplně natěšený. No. Dobře. Super, taky se to úplně nevyplatilo. Tyjo, tak tohle bude peklo. No dobrý, arkádovka, tam chcem. Můžeme vyměnit prachy aspoň za něco rozumného, když tady nevím moc za co. Tebe. Ty můžeš nám aspoň pořádný předmět. A bomba, super, když tak vás můžu všechny oddělat. Dobrý. Proč by ne, to je super, protože... Ještě jsme tenhle item neměli. Nastrkám prachy nějaký. Další bombička. O, nevím, jestli úplně chci teda dog food, ale vezmu si ho.
Máme bombičky, máme prachy, můžeme pokračovat. Nepomohlo mi to tam jenom stát. Zkusil jsem to, byla to blbost, teď už to vím. Nechceš třeba skočit tamhle z mostu, nebo něco. Hezky, pojď sem. Puf. Tohle bude jednoduchý. Jo. A nic. Proč tady člověk snaží potom? Pestilence. Ještě bouchla škeble, co? Ty ksichte hnusnej. Dobrý. Ty vado. Škoda, máme jenom kubu. Zase na druhou stranu. Kuba taky není špatná, protože pokud budeme mít dost baterek, tak si můžeme udělat achievement na Meat Boye. Ale nevím, jestli bychom to tady úplně zvládli. Tady ne. Tady taky ne. Tady už taky ne. To je škoda. Bohužel, neuděláme ho. Potřeboval bych tam dvě baterky. To nemáme nikde. Kdyby jsme měli dvě baterie, tak to zvládneme. Když někde budou dvě, tak to tam můžu loupnout a budeme mít Meat Boye, aspoň se nám otevře nový challenge. Ale takhle nemůžu, bohužel. Je tam křížkový šutr, pokud vidím správně. Když tenhle bude chtít umřít. Ty vo, hezky, vidíte ten šutr? Je nakřáplej jenom. Tak to já chci rozkřápnout úplně. Jako, asi dobrý. Ale potřebujeme dvě bomby. No, anebo mít takovýhle krásný super duper štěstí. Tyhle ty jsou úplně mega odporný. Ty, jak to, že ty jsi se neotočil, ty krips, bla. Neotočil se prostě. Bo se otočil, ale blbě. Tak. Bože. Když nad tím přemýšlím, čím víc budu používat ty tu boxku, tak tím víc baterek můžu mít. Tam je bombu. Taky šlo. Já chci zabít ten debilní portál vždycky, ale nejde to. Otočíš se na mě, nebo půjdeš dál, dobře, půjde dál. Ale jo, ale zkusím to z druhé strany možná. Vezmem bílý srdce, je to jedno. Dobrý. Takže je to fuk, úplně jedno.
Si připadá, když hraju Arkanoida teď. A jdeme tam. Je to jedno. Zase nemáme ďáblíka, jo. Škoda, no. Bych chtěl třeba ještě Demon Baby, nebo něco takovýho, potřebuji. Nemáme všechny. Ultra Pride! Pokud se nepletu, tak za Ultra Pride byl vždycky Chief. Teď už není. Dobře. Tak není. To jsem měl dostat tuším levou ruku, nebo něco takovýho. Ty vadíš, oni jsou rychlí, hrozně tyhle debilové. Jaký mám asi uhnout. Nic. No, tak to je super. Ještě tady máme střílecího pro jistotu. Jako kdyby toho nebylo málo. Mám blba, co umí střílet. Bah. Super Secret Rock teda. Čili mě taky celkem překvapil, ale nevím moc, co si po tím ještě mám fakt představit, co to dělá. Jestli je z toho víc, nebo... Ale musím říct, Brownieho jsme dali dobře. Takže za to jako spokojenost, ale... Výborně. Kamikaze. A ještě jsme ji neměli, takže teď už máme. Třeba tohleto je skvělý s Pyromaniacem. Jdete, zabijíte, neřešíte. Ale jinak ten item mně přijde celkem zbytečný. Mně osobně teda jo, někomu třeba nepřijde. Mně jo. Jedna baterka jenom. Ale křížek. Dobrý. A počkat, co tohle bylo? Náhodný familiér? Jo! Veverka, ty vole. Máme veverku, vole. Co veverka? Máme veverku, tak chceme veverku a PhD ještě. Ale chceme hlavně veverku, vole. A želvu ninju, máme tam Donatella, ty vole. Jako Donatella musíme mít. Tajná, ty vole. No nic, každopádně, Meat Boy, udělali jsme ho, tohle, proto jsem tady byl celou dobu, popravdě. Proto jsem si nevzal dvě bomby, moje zemblbej. No a teď už je to zase trošku horší, no. Zlatovovon! Pojď, dvě bombičky místo jedný, to bych možná i kousnul. A vypadá to, že je máme! Je otázka, jestli je chci, nebo jestli nechci zkusit něco jiného. A je to zase 7, vezmeme to. Tak dobrý. Já jsem spokojený. Bylo to fakt dobrý, fakt se to povedlo pěkně. Počkat, my máme vlastně PhD. Hematemesis. Není si noho. One makes you small. Something's wrong. A telepilulka. Telepilulku si můžeme nechat, když bude nějaký průšvih. Nemůžeme hodit aspoň do čudu někam. Tak, tajná tady být nemůže, takže to kadíš. Ne, tady. Tady můžeme zkusit ještě. Je tu. Ale... Child's Heart, to je nám na nic. Radši budu mít dvě tajný, než větší šanci na drop červených srdcí. No a jdeme. Tohleto se povedlo, máme zase některé itemy, které jsme neměli. Máme otevřenýho Meat Boye. A můžeme jít sem.
No moc pěkný, emergencka od maminky, ano. A bez vás. World. Můžem použít. Hele, co to máme, ty za drsnýho frajela, vidíte to? Střílí fialový! No. Dobře, telepilulka. Děkuji, ano, odbaš, střílíme, jako pánové, ale teď už tady, jo, to dáváme. Zase je to o něco lepší. A teď zase nevidím sám sebe, jak jsem malej. Zniš to, zniš to, dělej vole, dělej! Dělej si kosy, dělej! Tak. Tady jen si tajný mov. Kabum! Krade mi je hajzl. Cože mu bude dávat furt ty zlatý. To nevyšlo. Magician, tam se nedostanu bohužel, tamhle je arkádovka. Tenhle ten je neškodnej, to je jenom hovado, co blbě chodí a čumí. Arkádovka, tam by mohl být ten Děkuju. I have back. Měli jsme? Myslím, že už jo. Potom. Donationu asi bych zatím vynechal. I když peněz máme teda jakože dost, to je zbytečný. Není, není, to je super. Protože my to vlastně používáme jenom u bossů. Ten item. A nám se takhle zvedne damage. Takže myslím si, že to... To prdelky na fialky, byl jsem blíž, než jsem čekal. Monstrož, dvojkoš. Když to použijem, tak se nám sníží damage. Ale jinak v podstatě nesníží, jo, protože máme tady dvakrát tolik potvůrek. Jako není to úplně nejrychlejší. Dobrý. Jako projektilů máme dost, ale to je asi tak všechno. No teď už je to vlastně jedno, teď už je mi to fuk. Když oni to tady zaprásakávají. Tam bombička. O, tohle je dobrá místnost. Takových víc, prosím. To fakt dobrý. Health up. Myslím, že už je to jedno. Že klidně i ten health up kousnu. Skvělý, ty budeš střílet třikrát, protože jsi hovado červený, hlavně s křídlama. Tak máme prachy. Myslím si, že donation se bude mít asi dobře. Já tam do ní nastrkám, co budu moct. A rovnou tam jdu. Můžeme odbouchnout, jestli z ní něco bude. Ne. Takže jdeme do donationy. Nastrkáme tam všechny věci, co můžeme. A jedeme na to. Tyjo, já jsem byl tak rychlej. Jsem proběh. Skrz tu donationu. No, nastrkáme co můžem, uvidíme. Když se dostaneme nějaký pěkný upgrade ještě. 125. No, my jsme 125. Ty brďo. Tak myslím, že super. Nastrkali jsme tam 30 peněz nebo kolik. Takže jo, dobrý, proč by ne? Tady to nemůžu vzít.
jsou blbečci. Pošlo, hele, pilula. Feromon, sklidni si prdnu. Tak, klíč tam nemusím. Netrefovat se s tím velkým zástupem. Fakt docela těžký. Petrified poop. Větší šance na drop z bobku. Zrači nechám damage. Dobrý. Ještě ne, naštěstí tyhle neskáčou moc vysoko. Dobrý. Tohle, tohle a půjdem tudy třeba. Křížkovej. Ne! Musel být fofr. Zkusíme tajnou, to je blbost, to nemůže být, už jsme měli stejně. Budeš střílet, viď? Já jsem si to myslel. Ty vado, ale jako damage máme fakt jako ultra mizernou. Nás mnoho, ale to všechno jako something's wrong. Jdeme tam. Červená je jenom dupací. Au. No, vezmeme si negativ. Heleme se! Skvělý. Jak bobík, tak i šance na drop truhel. Dobrý, super. Spokojenost, jdeme dál. No jako... Jako rychlíci nejsme. V žádném případě. Tohle jsou ty na všechny strany. Já nevím, jak je poznat, že jsou na všechny strany. Já to nevím. Předtím mě hrozně překvapili. A trvá to. Furt jsem překvapený, když to střílí jako ze všech stran. Pikachu? Nebo co to je, ty vole? Ne, to není Pikachu. Tohle není Pikachu. Taká divná lasička. Nevím. Nevím. Ale asi to nebudu úplně řešit. Challengeovka, co tam je? Jo. Magnet, no dobře. Tohle je zajímavý. Jak máme tu zadu. Tajná? Co to má na sobě za ty červený? Vidíte to? Červený... Damage overtime? Od někoho? Už tady je roll. Tady není předmět. Jako je fakt, že ho můžu jako rozbít úplně, jo, na maděr. To jako by asi šlo, ale... Nevím, jestli z toho něco bude. A nevím hlavně, kolik bomb na to vyplencám. Wow! Nice. Pěkný. To se mě líbilo. Moc, to bylo... hodně super. Co to je, tady tlusťoch? Jsem tam.
dobrý. Zatím cesta sem v pohodě. Hele, povedlo se, dobrý. Jak to, že jsem nedostal ránu? Jak to? Možná moc rychlej? Moc malej? Mám nějakýho debila, nevím. No, pokračujem. Jdeme do velké místnosti, tam nás hrozně zmasakrujou. Ne, tak tady zrovna asi ne. Nebo jo? Tohle budeme mít těžký ještě. To chci. Tak to už ne. Ne, dobře, tak jdeme sem. Tyhle ty jak se můžou náhodně objevit kde chtěj. Tak to jako mě dost jako irituje, protože já bych si taky rád vybral jako kde budu. Ale mám smůlu. Dobrý to, no, bude tak. Tak teď ty truhly by měly padat víc, že jo, protože máme Guppy's Tale, ale... Jo, je tenhle divný spermář, dobrý, šup. A... Tohle hezký, a je takový sympatický. Jedni jsou rychlejší, druhý pomalejší. Ne? Nikdy něco? Nic. Nic, nameless. Už jsem zapomněl, co to dělá. Ale mně se líbí, že nám to přidává aspoň nějakou damage tohle, takže... Zrovna tam je truhla. Bych to tam rám posunul, no, bohužel. Myslím, že jsem utek asi na nejlepší místo, co jsem mohl. Určitě jako nechci. Tak, tyhle ty střílejí do všech stran, ano. A jak to, jak to? Jak to, že střílejí do všech stran? Jak to? Hoj. Jak to, že střílejí, vždycky střílejí jenom na jednu, že jo? Nebo jako vodorovně, nebo... Ale nikdy jako takhle na obě. Ale je tak strašně super, když nemůžu úplně s nima hýbat, jak bych potřeboval. Tyjo, a žádný cricket's head, nic. No to přitom je to tak jednoduchý, krásný item, prostě hlava pejska. Skolex, jo. Bude těžší. Že trefit někoho jako do zadku, když úplně nemůžu jako nějak s tím fungovat, tak je docela těžký. A zadek, rychle! Dobrý, naštěstí se zvlád zranit i sám. Tyjo, vůbec nemáme ďábelský. Škoda. To se nedaří teda vůbec. Aspoň tu Itlivs by to chtělo. Teda Itlivs, furt srdíčko, ještě nemáme Itlivu. Something's wrong. Zpomalení.
jsme go nedostřelím, jo. Zatka. Jo. Hangman, lítání. A se tohle ovadou. Tenhle mlátí, toho nechci. Ten je šklivej. Chci vzít vodcu takhle. Přiznám se, jestli nejsem úplně jistý, jestli se nám to povede. Mystery sack, tak zavři se. Proč ne? Jo, jakmile tam je vlastně item, tak už končí. Tenhle ten. Kdyby to bylo, no, kdyby tam byly třeba penízky nebo takhle, tak bychom mohli hrát dál, ale bohužel. Není. Není tady křížek. Jsou hrozně náhodňáci. No. Tak Mr. Pitlík, ten dává něco náhodně po několika místnostech. Přiznám se, že nevím už po kolika. Jsou 4? Co takovýho? Ty vole, co to je? Black Tooth, it looks dead. Dobře, tak to nechci, když to vypadá mrtvě, ty vado, to je... Ježiši! Skvělý. Vezme, aspoň že z nich vypadne soulovka. Teda mohla by. Když to tak bylo celou dobu. Ne. Běž pryč, běž ode mě, děkuju. Kolik máš života, ty parchante? No. Děkuju. Tady něco máme. To je Forget Me Now. 5. A jinak, kdybyste si mysleli, že jsem hrozně chytrý, tak ono je to tam nakreslený, co to je. To je taky nový. Islands. Forget Me Now pilulka, takže si to můžeme zrestartovat, kdybyste chtěli. Jej. Což já určitě nechci, protože budu rád, když se jako někam dostanu. Křížkovej šutr, možná tu byl, ale já ho neviděl. Ty vole. To jsem nechtěl, já jsem narazil. Explosivou. To je zajímavý. Vzali jsme něco novýho. To už zkoušíme hned, jak to funguje. No, moc ne. To jsme jako získali velrybu, jo, jako přícuce. Nebo co to je tamhle to? A trefíš mě, jo, ty kr... To explozivou, jako to bylo zajímavý, musím říct. Na konci, jak to schytal, no, umřu, no. Já si nic dělám. Godhead baby. Hele! You unlock the blue bomb, už máme haše. A po hašovi, tak je právě...
Ježiš, tohle bude průšvih. Dostanu ťavku, můžu. Ty vole, můžeš prosím tě už se ty vole ukázat, ty debile. No, hurá. Byl úplně neskutečně rád, kdyby umřeli, dobrý. Jako, ale není to úplně zlý, tyhle ty divnostřely. Jenom prostě nevím, na co jsou, jenom prostě okolo sebe hází, střílí a buchví co. Hele, bílý srdce. Si vezmem. Nope. Nevím ani, kde jsem, jo? To říkám na rovinu. A vyplatilo se mi to, že jsem nevěděl, kde jsem, že jo? Dobře. Zase jsme šli blbě, já se furt soustředím, protože fakt máme hrozně malinko života. Ty vole, ne. To prd! Dement. Můžeš vylíst! Kripl jeden. Ty vole. Fakt, to jsou úplně strašný potvory, ale tohle. Čekaj, než mě zmlátí všechno moje okolí. To je hrozný. Tak, uvidíme. Ty vole, duchové. Všichni. Ne. Tak co? Ty vole, tak nakonec to trefí mě. Jsem umřel! Jej! Ach jo. Škoda. Kvetřilu 8-7. No nic, já si myslím, že by to mohlo stačit, ačkoliv se nám to teda úplně moc nepovedlo. Nějaký itemy jsme získali. Nedá se nic dělat. Bohužel. Lid zvládla jenom srdce a to je vlastně všechno. Já vám každopádně i tak moc krát děkuju za to, že jste zhledali tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila, no a uvidíme se u dalších epizod z této úžasné hry.
Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.